Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z Let's Play za říši. Teď jsem koukal na diplomaci a diplomacie je absolutně zabitá. Tam není co dělat v podstatě, nebo nevím co dělat, protože všichni nás nesnášejí. A jediný, kdo nás má rád, tak je Talabekland, který si teďka tam se tady zapletl do války 5 armád snad, nebo ještě se na to podíváme. A koukal jsem tady na Karaknurn, který nám mimochodem vyhlásil válku, z ničeho nic, tak jsem se chtěl kouknout, jaký máme s nima vztahy. Takže nejvíc odsuzují to, že máme válku proti Karaknurn. Oni nám tu válku vyhlásili! A to je, ach jo, trošku jaký absurdní. Jasně, smlouvy s Talabeklandem, že jsme velká mocnost, aha. No, hlavně odsuzují to, že s nima máme válku, ale tu válku chtěli sami, tak... What the fuck? Nechápu tenhle ten diplomatický systém tady v té hře, opravdu ne. A Marienburg se začíná rozšířovat docela nebezpečně. V ostatní nikdo s náma mít nic nechce, ani Talabekland nějaký... Mě zajímalo, v jakým... při jakých vztazích se nabízí konfederace, respektive kdy začne být zajímavá pro toho, pro tu umělou inteligenci. Máme vztahy celkem 80, nebo celkový postoj 79. U stovky, nebo? Těžko říct. Jsou taky ty informace, kdy člověk se musí podívat na nějakou Wikipedii. A tady nic nevykoumáme. Máme muset koumat tady. No, vlastně jo, koumáme. Tady jsem chtěl vykoumat jednu věc a zkusit to. Zkusit uzavřít s těmahle blbounama mír, protože mě opravdu nebaví s nima válčit. Že tady je problému dost. Takže jim zkusíme dát 1000 mírovou smlouvu, pravděpodobnost úspěchu nižší, takže to stejně nevíde. Jasně. Oni prostě s náma chtějí válčit, ale jsou naštvaný, že my s nima válčíme, no tak. Marienburg se tady rozšířil. Takové nebezpečné. A tady probíhá bitva jedné, dvou, tří, čtyř armád teda. A míří sem ještě 5. armáda. A možná, že bychom tam zamířili i my. Nevím. My se potřebujeme hlavně trošku dát dohromady po těch bitvách. A já mám taky pocit, že já mám tady někde nějaký pojmenování. Na to jsem úplně zapomněl. To jsou orci, tady jsou lidi. Tak, máme nějaký nový flagelanty. Tohle ne. Tady máme flagelanty. Tady bylo už od začátku, ještě tady chybí někomu flagelanti. Lothrandova banda a sebevrazy. Tak, koši, vy jste přežili. Lothrandova banda a sebevrazy. A co tam máme dál? To jsou hodně starý pojmenování, to jsou snad ještě z prvního dílu, nebo z prvních dvou dílů. Jízda, já jízdu žádnou nemám, takže to nic. Domobrana, tu taky nemáme. Takže banda loupežníků teďka hold nebude. A to je všechno, pak jsou tady novější, co to je? Kušníci, Sigmarovy šipky, nepojmenával jsem to už já. U tohohle. Počkej, banda loupežníků už je pojmenovaná, tak co, to je bordel v tom. No jo, v těch pojmenováních je bordel, to je hrozný. Že já se na to příště nevyprdnu. To by bylo úplně nejjednodušší. Člověk by netrávil pak 5 minut pojmenováváním. Sigmarovy šipky, jo teda. Že jo, Sigmarovy šipky. Šipky zkázy, to nevím, jestli si dělám vejde, hele. Sigmarovy šipky zkázy, hele, vyšlo. Dobře.
Ocelové meče. Kopíníci se štíty, sebevražedný oddíl. To je tak už profláknutý jméno tady. To už je snad v každém let's play. Chtělo by to něco novýho, ši. Chtělo by to něco novýho pojmenovat. Šermíři, sekáči hlav. A poslední jsou obyčejní kopíníci, to je Bambasova legie, ale obyčejní kopíníky já nemám. Takže budeš mít kopíníky se štíty. No, a pokud samozřejmě zase opět jsem na někoho zapomněl, jakože to je dost pravděpodobný, protože jsem se ještě před tímhle dílem nekoukl na ty poslední, co jste chtěli pojmenovat. Tak to hold bude příště. Tak, co my teďka budeme dělat? My si můžeme užít trošku srandy a můžeme jít sem a můžeme si tady zabojovat. No, prvé než si takhle zabojujeme, tak budeme doplňovat armádu. Tady máme víceméně doplněno. Tady se bude doplňovat a tady se bude stavět. Tak, já jsem úplně zapomněl, protože to jsem naposledy hrál tohle tak před 14 dníma. Takže vůbec nevím, co jsem chtěl a co jsem nechtěl. Ale něco jsem chtěl zbourat ještě a přestavit to jinde. To se budu muset podívat příště. Nebo respektive, počkat, mám tady něco na 3 na 3 na 3. Tohle jsem chtěl, jasně, to kolbiště. Ještě tady postavit. Dobrý, to možná necháme. Bejt veřejný pořádek, jak jsme na tom s veřejným pořádkem, 17 plus 4. To je dobrý. Možná normálně čistě jenom upgradeneme tyhle s tím no, to nám zbyde akorát tak peníze na to, uděláme městečko. Mají výrazně nižší příjmy, mají generovaný příjmy jenom 80. Zelenokošci mají víc za tyhle ty stavby. A nebo postavíme, nebo vylepšíme švadlenu a statek asi ne. Co můžeme postavit novýho? Kdybychom asi spíš stavěli něco jako takovýhleho. Švadlenu máme, tohle nechci. Jo, tady jsem vlastně nevolil přijít na to, co tady budu stavět, co? To je zbytečný. Oni toho ve skutečnosti jako moc nemají, tady můžu postavit maximálně strážnici, která by dávala smysl. A nebo teda na nálevnu, tak... Nic, ale upgradeujeme švadlenu. A rychlost doplňování ztrát se nám taky bude hodit. Tak upgradeujeme tohle. Máme upgradeovat. A toč vše. Sigma be praised. Náklady stavu budov jsou modifikovány. Sníží mi to. Jo, počkej, to je on je ten agent, já bych musel vyndat a nasadit a... To se mi nechce. To je moc náročný. To je moc práce. Já z něho chci mít stejně jenom kouzelníka, takže to je jedno. To jsme už... To podporuje, jasně, plus zranitelnost, dobře. A další úroveň, plamený meč, minus 50... Hořící hlava, 150, 200 metrů, zraní, spojenec, co je tohle z toho, plášť ohnivé kaskády, jo, tak to je buff, tak dáme buff a bude, tak, jsem zvědavý, co se stane tady, ale mě, co budou dělat ty trpajzlici? Ježišpane, co zase? Ukončili dohodu o neutočení. Bomba. Já myslím, že tady Styrland byl zničen. What the fuck? A to zabral Talabekland? My mu tam budeme muset jít ale pomoct. To se mi nelíbí. Co je tohle, co za Ostermark? Nic.
lidské armády se vydají do boje proti bestiím a upírům. A my nejsme vůbec doplnění. Hoši, já vás budu muset spojit asi. Protože. Protože nejste vůbec... Já vás budu muset spojit. Abychom nějakým způsobem ještě přežili. Teď přemýšlím, jestli jít úplně na max, nebo se zastavit ještě tady, spojit, naverbovat jednoho. Ale potřebuji doplňovat. Ale potřebuji se tam taky dostat, protože tihle za chvilku padnou. My neporazíme určitě upíry, to je jasný. Vyrazíme, kašleme na to, vyrazíme, tyhle dva spojíme. Tebe si tady napíšu. Kdo to je? Verabčáci, palcáty, pomsty. Ne, on tam... fuck. No, tak tě palcáty rozpustíme teďka. Jasně. Sice je to zkušená jednotka, ale... Hele, vůbec mě to netrápí. Tak a pojedeme. Říkám si tady... Ne. Tak, my máme možnosti přepadového postavení. Což je docela dobrý. Zůstaneme skrytí aspoň. Tahle série bude krátká, zvláště díky diplomacii, protože prostě, já nevím, mě ta diplomacie nějak nebere úplně. Hleme se. Víte, čím bychom si mohli naklonit? Ne, trpaslíci, neserte se sem teďka. Víte, čím bychom si mohli naklonit ostatní lidi? Tím, že bychom zaútočili na upíří hrabata. Vím, že not likely, ale... Jak je to v Nulnu? Nulnu taky není nějaká všelijaká obrana, co? Grunburg. V Grunburgu bychom mohli postavit... To se tam ale nestihne postavit, strážnice. Za dvě kola. Když si říkám postavit tam... Počkej, my tady máme pastu. Tak to nám dává pak tu sur... Dává nám to surovinu. Třeba Northland, jasně. Zrušit... Ne, obchodní dohoda. Nedává nám to suroviny. Proč nám to nedává suroviny? Dováží víno. Jasně. Vyváží. Dobrý. Tak to jsem přesně nechtěl, aby ty trpajzlíci sem lezli. To je jako fakt ne. Ovšem možnost zaútočit na upíří hrabata, když jejich hlavní armáda je někde v čudu teďka. To je sebevražda, ale já potřebuji trošku zredukovat ty let's play.
Takže jdeme na to. Já jim nemusím. Nájezdnické nechci. Normální. Máme něco? Táborové akorát. Propůjčení. Ne, počkej. We march. Ak? The righteous hammer of Sigma. A ono to asi nebude mít úplně rozdíl. Ono to bude podle mě rozdělený na nějaký sekce, to znamená, i kdybychom se pohybovali tady v téhle oblasti, tak to bude furt stejný, jako kdybychom byli tady v téhle oblasti. Já bych chtěl, aby byl někde vzadic, aby mu vpadl do boku nebo do zad, což snad se tady podaří. Uvidíme, no. Samozřejmě zdrhl Parchant. To se dalo asi čekat. Tak dáme přepadový postavení. A uvidíme. Teď jsem hlavně zvědavý asi na ty trpajzlíky. To jsem teda... Oh boy! Okej. Počkej. Ježiš, to se načítá dlouho. To bude... Co on má za jednotky? Já vůbec ty upíří hrabata neznám. Nějaký kostlivce, tak to budou asi základní jednotky. Počítám s těma... To budou jako normální ty... Naše jednotky v podstatě. Vrci. To bude nějaká... to bude lehká jízda. A mají ty lítající šmejdy. Na lítající šmejdy máme kušníky. Případně další kušníky a pistolníky. Stříbrné kulky. Jo. Bude přepadení. Ještě, že jsme měli pohyb a ještě, že jsme ho dali do přepadení. To bude fajn. Já jenom chci vyzkoušet, jestli teda... Že jo, protože upíří hrabata vyznačují hrozbu, nebo jsou hrozbou pro všechny lidská království a knížectví a všechny oblasti, tam všechny provincie. Tak by mě zajímalo, jestli když my se postavíme proti těm upířím hrabatům a začneme s nima válčit a zničíme jim třeba jednu, dvě armády, jestli náhodou ten vlastně postoj ostatních lidských provincií se vůči nám nezlepší. Teoreticky by měl, protože by se tam měl objevit, jakože se jim líbí, že bojujeme s upířima hrabatama nebo něco takového. Otázka je, jak moc to vylepší naše vztahy s ostatníma těma. Protože my ty vztahy potřebujeme hodně vylepšit a potřebujeme rozšířit tu říši. Nejvíc mě teďka v podstatě pálí asi ty vztahy se všema, protože já nemůžu v té diplomacii víceméně nic dělat. Nebo aspoň mi přijde, že tam nemůžu nic moc dělat. A... Trpaslíci mě štvou, takže to jsou věci, které bych potřeboval nějakým způsobem vylepšit. Tak, podíváme se prvé na kostlivce. Ty vypadají teda zajímavě. Mám takový pocit, že mají takový divný pohyb, že se pohybují hodně jako jednotvárně, hodně všichni stejně. Zombíci. Mají kopí. A je super. Co vrci? A fani? To je jak vůbec tý. A netopejři. Ty křídla, jak jsou slyšet, to je super. To je paráda. To je paráda. A my... Jak to tady uděláme? No, uděláme to tak, že Volkmar si určitě vezme na starost tady toho jejich šmejda. Náš vrchní mák si vezme na starost tady
Škoda, že se tady neukazuje dosah. Já potřebuji dát trošku takhle. To je možná ten dosah asi. Ale otázka, čeho je ten dosah, protože jedno kouzlo má 150 metrů, druhý kouzlo má 200 metrů. Možná jako spíš jeho maximální dosah. Teď si říkám... Takhle. Oni mají předsunuté postavení vysoká rychlost slabá proti zbroji. Máme něco se zbrojí, ale je asi jedině šermíře. No, tak tam dáme Sigmarovu kohortu a ochránce krále. Oni mají tři, tak tam dáme ještě Sigmarův oddíl. Vy půjdete proti vrkům, hoši. No. Půjdete proti vrkům. Look up, look up! A, jo, jo, podívejte se nahoru. Smrtící banda by mohla zaútočit na tady ty kopíníky. Legie oštěpu, jak by smet. Samova legie má trošku ztráty, tak já možná ji nechám takhle spíš jako do zádějc. A Daškyho přívrženci tam zautočí. Těch se musíme trošku zbavit, asi si myslím. Třeba upgradeovat na kopíníky se štítama. A kolik jsem tady dali? Tady jsme dali tři, že jo? Tady nám zbývá ještě jeden šermířský oddíl a to jsou, to je na masová legie. Takže vy se hoši postavíte semhle. A možná byste se mohli postavit semhle. Takhle, protože tady půjdou Sigmarovi synové. A my jsme úplně totiž zapomněli, že můžeme udělat i tohle. A to jsem úplně zapomněl. No, zapomněl. Zapomněl a nezapomněl. Dáme semhle. A údernou jízdu. Údernou jízdu dáme dál, aby se stihla rozjet. Oni nějaké potřebují nějakou určitou vzdálenost, aby se jakoby dostali do toho charge módu. A teoreticky. Tak. Myslím, že to je všechno. Zahájíme bitvu. Hnedka to zapauzujeme, protože já chci využít tohodle. To je magická, to byl pasivní, ne, tamto, to je posílení. Tohle to je slabé proti jednomu, tohle to je slabší při boji proti mnoha jednotkám, OK. Takže dáme vír. Vír dáme ho hnedka před sebe, proč ne? Tady dáme vír. Takhle, to je jedna věc. Druhá věc je tohle. Třetí věc je tohle. Mezitím rozdáme... dáme takhle. Takhle. Když sem. Vy byste mohli zaútočit teda na tu jízdu. Tak. Tak, tak. Ty určitě na něho, ty na něho, ty na něho, ty na něho. Vy už rozkazy máte a... Tak je pocit, že je všechno. Teď se nám začnou objevovat ještě posily. A teď si akorát vychutnáme ten masakr, který tady nastane. Ne, musíme pustit play, okay. OK, jsou v pohodě.
Hoši, asi palte na ty lítající šmejdy, protože... Hele, vy byste mohli třeba zaútočit na někoho. Co vy na to? Průrazné zranění, obrana zboj zblízka... Je tady nějaká jednotka, která strádá vyloženě. Která potřebuje pomoc. Ono to má docela velký dosah, co? Ty krásu to má teda nechutně do velký dosah. Dáme to takhle. Myslím, že posily asi úplně nepotřebujeme. A z nějakého důvodu, z nějakého záhadného důvodu, jsou posily tady. What the fuck? Co to je? Teď v těch přepadeních s bestiema, ty posily vždycky došly hnedka tady kousek. Volkmáre. A ještě kladivo. Výborně, výborně, výborně. A myslím, že už jsme tady... Už se rozpadli, už se rozpadli. Nice! To bylo krásné. Tak teď jsem zvědav, jak pak proběhne kolo. Ježiš, kdo to schytal nejvíc? A tady tahle z 83, 36, 0, jo, ty se tam... Počkej, jak 0? Samovalegy je 0, jo. No, luxusní bitva to byla, to se mi líbí takhle. 53 jsme ztratili jenom. Ty přepadení jsou strašně silný. Rychlost zapalování ztrát jednotek bude minus 5%. To si nemůžu teďka si myslím dovolit, protože budeme mimo naše území a potřebuju víc doplňovat jednotky, takže velení plus 4. Se bude hodit, vzhledem k tomu, že... Ne, ne, ne! Ty šmejdeden. To zničil zase, to vyplenil celý, srovnal se zemí, ne? Já ty trpaslíky asi brzo srovnám se zemí. Tato frakce ti vyhlásila válku. Super! Talabek, Baston, proč? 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 Proč mi vyhlásili zba... Pořadí síly 29, to mě netrápí. Všichni mi vyhlášují válku. O, říšská garda. Hele kámo, já bych ti rád pomohl s těma bestiema, ale mám tady trošku důležitější věci na práci. A to zabít, jak se jmenuje, Boky rudá sekera. Bokyho musíme zabít. A to skutečně. Rychle, co to půjde. Takže se vracíme zpátky, porazili jsme hrabata. Teď se musíme podívat teda na to nejdůležitější. Ovlivnilo to nějakým způsobem... No a je to zase v háji všechno celý. Teď jsem to upgrade... To je marný tohle. Ovlivnilo to nějak naše vztahy s ostatními, když jsme začali bojovat proti upířím hrabatům? Výrazně asi ne. Tady, vojenské kroky proti upíří hrabata, válka proti upíří hrabata. Tady proti bestiím. No koho nejvíc tam trápí upíří hrabata, to bude asi Talabek Land, že jo? Jasně, takže u nich to hodně, hodně vyhrává, to se zlepšuje, dobře. Co třeba ten Karaknorn? Vojenské kroky proti Visenlan, válka proti Vák. Smlouvy stále.
Tam ono mi přijde, že je strašně štve, že já mám smlouvu s Talabeklandem a jsme na tom dobře se vztahama. Ale jako říkám si, že asi to bude případ pak v podstatě u všech frakcí. Že ať už bych měl smlouvu s jakoukoliv frakcí, vždycky se najde někdo, komu to bude vadit. A je teda ve výsledku jedno, s kým se spojuju. Protože stejně s tím někdo bude mít nějaký problém. No, nějak se to extrémně nezměnilo. My Volkmáre, Sigmarova ochrana, loučí střelám, to nepotřebuji. Možná bych měl teďka trošku začít už rychlost pro flagelanty, koňská rychlost, pistolinky, průkopníky nemáme, železná disciplína, ale to je dobré, náklady na verbování jednotek, to taky není špatné, ale to teďka nepotřebuju, přirozené ztráty, to nepotřebuju, snížený nákazy, to tam žádná teďka není úplně, tohle to. Doděláme tohle z toho teďka a pak začnu trošku vylepšovat šlechtice. To se bude hodit. Tady nic volného nemám. Máme nějaký... My nemáme žádný předměty, to je... Máme lektvar odolnosti nebo lektvar rychlosti. Co dělá lektvar odolnosti? Obrana boje zblízka zbroj. Lektvar rychlosti, vitalita... Ne, nic, dobrý. A pokladník Dolph Gnarlim. OK, pro tebe taky předpokládám, nic nemáme. By se všechno otevřelo, jasně. Tak, musíme pozbudit tu jeho armádu, ať je taky silná. Že by se vrátila upíří hrabata. Mně je jedno, jestli budeš zalejzat do hor, trpaj zdyku. Petice sněmu. Starší sněmu žádá o slyšení císaře, prosí, abychom poslali vojsko na východní hranice. Hraně před sousední Silvánií. Hobiti jsou nervózní, protože neví co má. Hobiti, ať se vrátí do kraje. Ať mě neserou. Požadavek na vydání hobita. Souhlasím, starší sněmu, kurfürsta má tady politickou moc, i když pro nás ochrana sněmu není zvlášť pro... Konflikt mezi upíry. Velení plus 16. Proti lidem teďka nebojuju, budu bojovat možná proti upírům, ale ne asi během 5 kol, tak dáme takhle. Klidně si zalez do svých hor, trpajzliku, já tě doženu. Defender of the faith. Let us move. Tak. Plus se pro... to je super. Stavět nic nebudeme, šetříme. Hrabata, co děláte? Hrabata, nic neděláte, super. Ježíš, to je tenhle parchant zase! To mě trošku začíná krkat tyhle ty parchanti. Každý mi vyhlašuje válku a myslí si, že mu to projde, ale... Neprojde, hele, on má jiný jednotky, to je hezký, to se mi líbí, to jsem zvědavej na to. Polní trebuchet, jízdní lučišníci, zemanská jízda, počkej, zemanská, no. To není úplně ztrasený, tahle bitva. Je to ztracený, tahle bitva asi. My mají hrdinu, my nemáme hrdinu. Já se tam měl zavčas vybudovat hradby a ještě větší posádku. Protože to jsem přesně čekal, že se stane. Proto jsem tam chtěl udělat z toho silnou posádku.
což jsem nestihl, protože nebyly peníze. Každopádně, tuhle bitvu si odehráme až někdy příště, protože do téhle epizody už se to nevleze. A já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za říši. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.